Čau lidi, dneska tady máme sobotní vlog, scháníme modrýho X-Linea, tady za rohem mám malinu, ale X-Lineovou, pak se tady podíváme, kámoš si vytváří harlekína z Felicie, jestli může kamera takhle, mrknem na to, zatím tam sází sedačky barvy, jaký našel. Aby ještě to nebylo všechno, tak vlastně vám ukážeme, já takhle podržím. Tak, ještě vlastně, co vás čeká v dalších dílech. Nakoupili jsme Škodu 120. Vypadá takhle, jakože vorezle, ale je to těžká patinovka. Plechy nejsou pobouchaný. Takže to je úplně úžasný. A hlavně to má v základu prostě krásnou hnědou barvu. Takže těšíme se na to, až tohle to Marty rozleští. Teď se přesuneme ještě k té Felicii. No, tady je náš X-Line, vlastně tady vidíte, jo, jak je to měsíc po leštění, nebo jakou dobu, furt to vypadá úžasně. Stojí to celou dobu venku, což nás mrzí, ale je to tak. A jediné, co nám upadla lišta, protože tu jsme tam přidávali my a byla na té pěnové pásce a ta to neudržela. Ale jinak X-Line, měsíc venku po leštění, furt luxus. Takže to je jenom k té ochraně. A teďka se podívám tady na toho šíleného pokusa o harlekína. Tak. Jednak jsme půjčili náš čistící stroj tady kámošovi, takže on vytepoval sedačky, který koupil někde v Mělníku za 800, teda aspoň ty přední. Dopadlo to docela luxusně. Polstrování, nádhera, vyčištěný. Jediný teda, na co si stěžoval kolega, že tady vlastně, když se pokoušel při výměně těch tapecírungů sundat tady ten horní plás, který je vlastně dohromady s tímhle, tak to zlomil vejpůl. A jak je šikovnej, tak se mu to povedlo 4x za sebou. Ale takhle to vypadá, když si tvoříte, ale teda prase, tady má bordel. A takhle to vypadá, když si začnete tvořit svýho harlekína. Takže co kousek, jiná barva. Někdo by mohl říct, že to je splácený, ale je to prostě veselý. Je to veselější. Takže teď se pomalu přesuneme. Jo, a ještě tady mám jednu vychytávku, tak k ní se přesuneme teďka. Takže tady Mike už dojíždí. S malinou. X-Lineovou malinou. Paráda. Jenom vlastně v náletu, proč jsme tady ještě? Už jste v našich videích viděli tuhle krásnou oktávku v 1.8. Je to v provedení Laurin a Clement. Vůz luxusní a jediný vlastně, co sem nepatří, tady tenhle ten model má mít malý zrcátko. Tady na té straně a samozřejmě nalakovaný. Takže tohle je LAK. Já mám tady klíčky. Takže se ještě jednou podíváme dovnitř. Takhle poslední náhled na tuhle tu Laurinu, která je opravdu pěkná, zachovalá. Automatu, který už je repasovaný. Tak. Jo, tak vlastně my nemáme baterku a tím pádem se nedostaneme už. Takže poslední záběry tady tyhle z té Lauriny. Platničky. Tam je ty spodky. Jo.
že Michael Chvál chce natočit tohle z toho, protože tam to většinou rezne. A tady to je prostě pěkný LAK. Tak, Michaeloš. Takže to je jenom dnešní takový sobotní vlog. Ještě se přesunem někam, protože mám na vás poptávku jednu, budeme něco schánět, budu rád, když mi pomůžete. A s tímhle s tím LAK se loučíme, protože má přijet dneska kupec, prodává to teda známej, nevím, jestli dorazí, ale v každém případě tenhle stav Laurina vlastně teď je nabízená za 59 990, prostě 60 000, je to prostě Laurina v pěkném stavu. Takže buď to se dneska prodá, kdyby se neprodala, tak kdo to neví, je na inzerci za 60 000, což je už docela hezká cena vzhledem tomu stavu. Tak a přesouváme se ještě na tu věc, kterou po vás budu žádat teď. Tady si krásně, jo, teď se dívejte, tady vlastně, když to kameraman otočí, tak tady byly ty původní garáže, kde jsme natáčeli odpadkový videa. Nás vlastně vyhodili a teď místo krásných garáží už tady stojí tohle. Takže jako opravdu nelenili, to je rok, co nás vyhodili. Zhruba tak nějak. Možná snad ještě míň. A za tu dobu už jsou tady normálně na férovku nasekaný baráky. Takže vyhodili veteránisty a postavili si tady bytečky. Není to teda skleněný peklo, jak jsem si myslel, že to budou kancly, jsou to byty, ale na ty byty stejně tady nikdo nemá, takže to je velká pohoda. To je ten for, proč tady jsme. Teď to uvidíte v zápětí. Ještě si trošku podsouvneme. A napravo už se to odkrývá. A co je vidět? Bílá X-linka. Takže vážení přátelé, máme tady bílou X-line. A teďka co já od vás žádám, vám hnedka ukážu. Takže, vážení přátelé, o co nám jde? Našli jsme tady bílou X-linku. A jak už v předchozích videí víte, tak ty X-liney se vyráběly ve třech barevných provedení. Červená, bílá a modrá. To znamená, bylo to vlastně v barvách naší země, je to trikolora. A tady ta X-linka ještě není naše, ale neustále tam spolu lístečky a doufám, že bílou X-line koupíme. A jediný, co nám bude scházet, je modrá X-line. Takže vyzývám všechny, pokud někdo někde najdete modrou X-line, chci koupit a v tom mým takovým muzeum ve Stodole chci to vystavit prostě trikoloru X-line.
Nás tak zaujalo na těch policích. Ta výbava, kde jste? Je to vaše Felicie? A dala by se ta sousedka sehnat? Prodala by to? Tak se jí zkuste zeptat. Takže teď tady samozřejmě obcházíme X-Lineku a vypadá to, že sežereme nějaký kontakt na majitelku téhle bílé X-Linky. Takže opět další překvapení. Někdy se vyplatí prostě, je to hrozný to říct, jo, ale někdy se vyplatí opruzovat kolem auta a dosáhnete svého cíle. Takže uvidíme, necháme se překvapit. Je to zase neočekávaný překvapení. Doufám, že bílou X-Linku dostaneme a tím pádem nutně potřebujeme modrou X-Line, aby jsme to mohli vystavit. Takže je to neuvěřitelný. Byl tady pán, který není majitelem vozu, ale zná paní. On jí to občas přeparkovává a nicméně paní je 76 let a ještě s tím jezdí. Takže v tuhle chvíli ještě tuhle bílou X-Linku nemůžeme mít, ale jsme v kontaktu. Tak to jsou aktuální zprávy a zase jsme se posunuli. Takže vážení přátelé, hledáme modrou X-Linku. Kdo ji uvidíte, dejte mi vědět, potřebujeme nutně koupit modrou X-Linku. Takže dneska to už je všechno, je to takový sobotní vlog, je tam směsice, něco uvidíte škodovku, viděli jste, jak to vypadá, když si nakoupíte různý sedačky a nacpete do Felicie, je to veselý, není to spatlaný, mně se to líbí a co je důležitý, hledáme modrou X-Line, aby jsme mohli dokončit Tricoloru. Takže mějte se všichni a zase někdy čau.